Určitá řada lidí na nás koukala z určitého pohledu, jestli nejsme blázni, kde jsme na to vzali, kolik stojí stromek, kolik se jich bude sázet, kolik ten cash, odkud se doveze, kde se zasadí a proč se sází na tamty cestě a proč ne na další. Bylo to všelijak ze všech stran probíraný, kolik na to dá obec. A když jsme to dostali určitou podporou dotace, tak jsme to realizovali. Katastr má 362 hektarů a bylo nutno vytýčit určitý směr hranic a návaznosti na komunikace. No a proto začaly pozemkové úpravy. Neváhali jsme potom použít prostředky, které jsou dávány z péče o krajinu na výsadbu zeleně. Určitě jsou to náklady nemalé, ale jestliže se jedná o 100% dotaci, bylo by asi špatně to nevyužít. Zemědělská krajina patří v současné době k nejohroženějším ekosystémům, nejen u nás v Čechách, ale prakticky v celé Evropě. Díky tomu, že v minulosti byly realizované rozsáhlé úpravy krajiny zemědělské, scelení těch původních drobných políček. Krajina ztratila tu původní pestrost a tu pestrou strukturu a je obecným problémem, že z té zemědělské krajiny se prostě vytrácí život. Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky je organizací, která realizuje tady ty, nebo zprostředkovává vlastně tady ty krajinotvorné programy. S obcí Kraborovice spolupracujeme již od roku 2001, kdy tady skončily pozemkové úpravy a v rámci projektu těch pozemkových úprav byly i vytyčeny pozemky, které je možné využít pro výsadby zeleně. Krajina kolem Golčova, Jeníkova, Habrů, Vilémovsko, to byla krajina, která byla skutečně velice těžce poznamenaná těmi dřívějšími úpravami. Hovořili hoši o tom, že teda zdejší vedoucí střediska jako to tady vylepšil a hoši říkali, no teda na tebe budou vzpomínat a ten dotyčnej si myslel jakože v dobrým a muž na to říká, no za to, že tady v Úhrově zničil veškerou vegetaci, veškerý ty háje, které tady byly a sloužily jako úkryt pro zvěř. Kolektivizace, scelování se dělalo pod určitým tlakem. To žádný zemědělec, co měl sám nějaký pozemky, nikdy by to z vlastní vůle nedal. Vždycky to bylo pod určitým nějakým tlakem, pod určitým donucením. Že ať už to bylo teda vystěhováním, nebo to bylo zavřením, většinou to byli největší hospodáři a tím se začínalo na těch statkách začínalo teda hospodařit. Od malinka jsem s otcem hospodařil. My u každého pole, u takovýhle mezičky jsme měli ovoce. My jsme tam měli, to bylo 50 švestek, 50 třešní, u každého se vysazovalo. Když jsem přišel do Úhrova, překvapilo mě tady v tom prostředí jedna věc. Velké množství úvozů a velké množství remízků. V první řadě jsme chtěli scelovat, to byly ty 60. a 70. léta, tak jsme snažili z těch kousků, co bylo tady, tak, aby se mohlo s těma strojema, které už tenkrát byly, aby se mohlo hospodařit zkrátka. Tak jsme se dali postupně, když čas dovolil, do likvidování úvozů. To bylo zajímavé, že třeba tady, co stojíme, tady byl takhle tímhle směrem úvoz asi tak 2 metry hluboký. Tady není vidět, ale tam byl úvoz, ten jsme likvidovali též takhle. To nesla doba, tady byla třešňová álej, že? To nesla doba, že tohle ještě, tak se na to nedbalo. Hlavně, aby se zvyšovala výroba, hlavně, aby co možná nejvíce vyrobilo. To byl takovej trend, s tím se nedalo nic dělat. Byly úkoly, byly daný a ty se museli plnit, to jináč nešlo. V
době té socializace zemědělské krajiny docházelo právě k nadřazení těch produkčních zájmů. Ta krajina by měla být určitě multifunkční, měla by všechny ty funkce nějakým způsobem skloubit a nesmí být žádná z nich úplně nadřazena, protože by došlo k tomu, že by byla prostě nadřazena na úkor těch ostatních funkcí. Myslím si, že toto je právě dobrý příklad obce Kraborovice jako takový pěkný model toho, jak ty funkce jde skloubit. Staletá lípová alej vedoucí k zámku patří obci a byla vůbec první akcí obce, kdy jsme vstoupili do krajinotvorných úprav. Zde jsme provedli v roce 2001 svázání stromů v korunách. Potom jsme provedli odstranění asi 10 kusů starých líp a novodobě se vysázelo další rok asi 22 líp. Jestliže provádíme výsadbu stromů, tak si určitě ceníme těch nejstarších stromů, které představují určitou historii celé vesnice a celého tady panství velkostatku. Tady se opravdu nacházíme asi u nejstaršího stromu, spíše torza stromu, což představuje významnou událost v dějinách českého národa, to je setkání českého krále Jiřího z Poděbrad a uherského krále Matyáše Korvína roku 1469. Lípa je od roku 1976 vyhlášena památným stromem. Jako má Uhrov historický zámek, historický park a první zmínku o této osadě, tak se to všechno váže k této události a my to s takovou hrdostí ctíme a uznává se to, je na obrazech, knihách popisováno, proč bychom to neudržovali dále. Pavel, to takhle je. Jsme na silnici nebo na polní cestě, která se nachází v terénu, který vlastně zajišťuje to hospodářské spojení i turistické mezi vesnicí Úhrov a sousední vesnicí. Věděli jsme, že některé cesty budou zhotoveny, na to se dělaly pozemkové úpravy a některé zůstanou travnaté. Tato silnice nebo cesta zapadla do těch, které byly vytvořeny v roce 2002 v délce asi 1,5 km, štěrkodrť na povrchu a doplněna zelení. První poznatky byly skutečně nevídané. Člověk se až divil tomu, že lidi si neuměli představit, co znamená úprava krajiny, vrátit něco zpátky, že může vzniknout nová cesta. Prostě manažer zemědělského podniku volal na mnoho institucí, ale prostě nezvratný plán obce bylo, cesta je obecní a proto i pozemkový úřad do toho vsadil a tu cestu tady zhotovil. Je to skutečně dobrý prvek, který slouží všem. Když přišlo na utváření této cesty, tak nálady mezi lidma byly různý a hlavně pro nás, pro zemědělce, to bylo a dělalo velkou komplikaci, protože jsme nevěděli, jak budeme s našimi strojemi, který mají záběry kolem 12 metrů, obhospodařovat některé ty ostré úhly. Takže to se nakonec muselo vynechat a doupravit potom. No ale dál, potom jsme se teďka s tím vyrovnali. Přizpůsobili jsme se tomu, jakž takž i v tom hospodaření a ta cesta prakticky je využívaná i námi a mnou osobně hodněkrát, protože tady ty pozemky mám a tu kontrolu polí se musí provádět. Že? Cyklisti a místní to využívají taky a my, když odvážíme produkty z polí, tak samozřejmě to taky používáme. No samozřejmě zase z mysliveckého hlediska a i z toho hlediska estetického to tvoří určitou změnu krajiny, to udělalo a je to ozelenění a je to jako, ty hony jsou rozdělený. No. Já osobně dělám agronoma v zemědělském družstvu Vilémov, výměru máme 4100 hektarů a těch bloků, takovýchto, jako třeba tady stojíme, kde to má 150 hektarů, máme víc. Ale přesto i ze svého pohledu, i z pohledu myslivce se taky proto něco snažíme dělat, takže třeba tenhle blok máme rozdělený na, tady stojíme na 37 hektarech pšenice, tamhle na zbytku je jílek a mák, takže i takovou skladbou se snažíme ty bloky členit, aby to nebylo monokultura pro tu zvěř.
Tady se nacházíme na polní cestě, která byla vybudovaná v rámci pozemkových úprav. Jedná se o druhou cestu, která má délku zhruba asi 1200 metrů a vysloveně tady na této cestě zní, že to je polní nebo lesní cesta, protože vede k lesu, končí skutečně vycházkově u přírodního parku Doubrava, to znamená na samých březích řeky Doubravky. Slouží k tomu příjezdu na pole, k lesu, k hospodářskému účelu, ale více představuje to, co přírodě chybí, to znamená biopásy, biokoridory, to v mnoha směrech nahrazuje, to znamená keře dorostou, pocev travní, co tady je, čili zvěř tady vidíte dnes a denně. Jo? My jsme připravili celou řadu těch biopásů a toho, co zvěří, bez toho zvěř nemůže existovat. Abychom tu věc, který lidský faktor ovlivnil, zase trošičku srovnali a ta příroda zůstala, jako byla dříve. Pozemková úprava péče o krajinu nekončí, protože pozemkové úpravy, jestli někdo myslí, že proběhnou a tím skončí péče o krajinu, tak je na velkém omylu, že? Protože to jsou další a další projekty na výsadbu, které se musí dělat součinností nejen občanů, nebo místních občanů, ale všech složek, které v té vesnici fungují a pracují, že? Protože to je péče prakticky všech, že? Aby to dali dohromady. A nikdo to za nás neudělá, že? Protože nejsme tak velká vesnice, že? Aby jsme si na to mohli zjednat firmy, že? Co si tady neuděláme sami, tak vlastně není. Že? Všechno nepřichází hned, čili obnova krajiny jako na západě v Evropě znamená několik desetiletí. To je i radost, že vidět vysázeny ty áleje zpátky tak, jak byly, že? A jak to roste. A člověka pak přijde třeba líto, když některý strom je zničený, že? Poškozený, že to po sobě hned neopraví, kdo to udělá. Kde se nacházíme, je to vlastně v severní straně vůči Železným horám. Je to prostor, kde byl za první republiky udělán lom a v pozdějších letech už od války zde byla skládka divoká, která přetrvávala až do roku 93. Čili ten prostor okolo byl obděláván a to, co nešlo, bylo kamenité a takové nevlídné, nepěkné na tu dobu, ale lidi prostě s tím žili. Popelnice nebyly a prostě každý vyvážel ten odpad za vesnici, to bylo asi v celém státě. Přímo na té skládce se vybudovalo hřiště a tohle je takový návršík, kde byl opravdu velký kámen a nakonec jsme to podložili ještě hlínou z úprav, co se dělali v pozemkových úpravách silnice, cesty. No a na tom jsme vybudovali, nebo začali budovat asi teď druhým rokem, jakýsi model hradiště. Já jsem restituent, který se sem dostal po 50 letech. Tam na tom zámku jsem se narodil, bylo to na 50 let přetržená ta naše existence, nebo to naše snažení tady. I když to bylo vrácené ve strašném stavu, vidíte v jakým. Snažím se to dávat dohromady a krom toho se tady snažím, aby tady ode všeho něco bylo z toho zemědělství. Je tady krásná krajina, to je další důvod, proč jsem se sem vrátil. Jsou tady strašně příjemní a pracovití lidi, starostou počínají, kteří mě pomáhají v tomhle, tak proto tady v tom pokračuju. Máme i lesy, což jako děkuju, že máme lesy, protože z toho je zdroj příjmu. Jsou s tím starosti, problémy, protože třeba letos nám třeba, 400 kubíků sfouknul vítr, ale zase jsou tady další lidi, kteří mě pomůžou, vysázíme, každoročně 10 000 sazení sázíme. Takže jako snažíme se i jako tu krajinotvorbu tady udržovat, protože tady je nádherná krajina. Součást jako navráceného majetku je také kaple, která je ve špatném stavu, jsem si toho vědomý, ale už jsem pořádal jako odborný útvary památkový a v příštím roce mám záměr, aby i ta kaple, která je jako kulturní památka, se opravila, protože to zapadá do ty krajiny, je to hezký, takže i tohle musím dát dohromady. Krajinotvorným prvkem jsou i budovy v rámci 2 vesnic, které patří obci. Je jenom jediná budova zde ve vsi nahoře, kde to stavení úplně představuje takovou demolici, která opravdu nezapadá do celé té krajiny.
Mezi první věci, které se podařilo samostatné obci opravit, byla zdejší zvonice zde v Úhrově a v Kraborovicích. Na to navázala oprava bývalé školy v Kraborovicích, která byla otevřena v roku 1877 a vyučování zde pokračovalo až do roku 1972. Poté sloužila budova jako okresní archiv, silně schátrala, nyní slouží jako budova obecního úřadu a pro veřejnou, společenskou, kulturní a podobnou činnost v naší obci. Zde křížek býval celá desetiletí, ale bylo i období, kdy prostě křížek musel zmizet. A obnovou před 5 lety bylo to, že se nalezl pouze spodní pískovec. Celé osazení sochy Krista i nápisu bylo zhotoveno novodobě. K tomu přibyly 2 lípy a byla obnovená drobná stavba, která dokumentuje něco, co v přírodě kdysi bylo. Pole jsem před pár lety koupil, za prvý se mi tady líbí kraj a za druhý tady chci v tomhle kraji podnikat v zemědělství. Socha svatého Antoníčka Peduánského byla ve značně špatném stavu. Tady vám můžu ukázat, jak vypadal ještě před rokem. Svatý Antoníček mě zaujal svojí polohou, protože tady do toho kraje prostě patří a rozbije to monotónní obrovský pole. Jsou tady vidět krásně Železné hory, začátek Vysočiny. Myslím, že ta socha sem patří. Byla tady 250 let a není nejmenší důvod, proč by tady neměla být dalších 250 let. K té krajině tady a k dědině se váže jedna menší tradice, a to tak, že kdo se postará o svatého Antoníčka, tak tomu on zabezpečí úrodu. To bych byl sám proti sobě, kdybych se o něj nepostaral. Během let bylo vysázeno v rámci katastru obce zhruba na takových asi 1300 stromů, to znamená stromek, který má odpovídající výšku, ty 2 metry, chrání školy, k tomu asi 3,5 až 4 tisíce keřů, to je doplňující forma té zeleně. Jsou to 100% dotace. My jako obec a občané chráníme tuto zeleň, kdy mnohdy dochází k poškození oplůdku nebo samotných keřů, kdy chrániče jsou strženy. Je otázkou, jak když se to podaří srovnat, většinou ty náklady jsou na straně obce. Nemůžeme opomenout mezník. Mezník to je něco, co vody jak živa celé staletí oddělovalo moje a tvoje. V rámci zemědělské velkovýroby docházelo často k poškození a tím ta hranice jakoby ztrácela smysl. V dávné době, aby si sedlák a jeho další potomek zapamatoval hranici na tom lomu, dostal ten další výprask, jak se říkalo, a od té doby si pamatoval, odkud sahá jejich pozemek a kde je souseda. Je nesmírně dobře a potěšitelné se sem po těch pár letech přijet podívat. Je vidět, že se krajina vrací do daleko lepšího stavu a těším se, až se sem dostanu zase po pár letech, že přibydou další pěkné prvky v té krajině. Je jistá věc, že nemůže ta příroda vypadat tak, jak vypadá na těch snímcích z letadla z 50. let nebo i pozdějších let, že musí existovat zemědělství, ale musí existovat krajina, jsou tady lidé, kteří tady žijí a chtějí tady do smrti být. Čili venkov není jenom zemědělství, ale myslíme si, že nás čeká hodně práce ještě, abychom to zachovali dalším generacím a mohli z toho tady opravdu chutit tu českou krajinu užívat.